dostávali směšnou odměnu 8 korun za metrák. Přitom na ně byl činěn nátlak a byli činěni zodpovědnými za to, že jejich otcové se na frontě nemají čím zahřát. Kromě účasti na těchto a podobných aktivitách museli děti pomáhat doma v rodině, neboť otcové byli většinou na frontě a matky museli tvrdě pracovat, aby uživili rodinu, která se často nacházela v neutěšené situaci. Děti pomáhali se, čím mohli. Stavěli v hospodách kuželky, prodávali pohlednice, roznášeli noviny, pomáhali na selských statcích. Děti bez otcovského dozoru a stálého dohledu matek značně zvlčili, to cituju z kroniky. Mluvili vulgárně, kradli, většinou z nouze či snaze pomoci rodině, například krádeže uhlí přímo z vlaků se velmi rozmohly. Dětem hrozilo i zastřelení za to. Rozmohlo se i kouření, nebo často sbíralo zbytky cigaret a vajgly a napodobovalo dospělé. Doba skutečně dětskému vzdělání i zábavě nepřála. Řídící učitel v Košticích Josef Vykročil ve snaze zaujmout žactvo smysluplnou činností zakoupil sazenice 5 jasanů a uspořádal takzvané vysazování válečných stromů. Stromy žáci s učiteli zasadili před školou, 3 tyto stromy dodnes stojí. Při této akci bylo zdůrazněno hledisko ekologické. Stromy dávají stín, chytají prach, produkují kyslík a tak dále, i výchovné. Dětem bylo zdůrazněno, jak je důležité se o stromy starat, aby nezahynuly a mohly svou krásou obšťastňovat obyvatele Koštic. Tímto chvályhodným počinem chtěl pan řídící učitel dát žákům příklad pozitivního jednání a v tak negativní době určitou naději v lepší budoucnost. Takže tolik k té historii výsadby válečných stromů.